Na svém začátku bych určitě udělal jinak hodně věcí a určitě přístup k té práci a přístup k sobě samotnému. No. Víc drillu a míň zábavy. A to jsem tetoval chlapovi 5 čísel na zadek, ten chlap měl asi 130 kg. A bylo to číslo tramvaje, kterou poprvé řídil, takový to číslo, co má ta tramvaj dopředu. A chtěl to na zadek, protože v té tramvaji poprvé seděl, takže to mělo takový jako spojení. Prostě. To byl asi můj nejhorší zážitek s tetováním. Asi nevím, asi nechci dělat nejhorší tetování. Nechci dělat tetování, se kterým nejsem spokojený. Na Eurotattoo Supply nejradši nakupuju jehly, skvělý bishopy, který jsou úplně skvělý. Potom nakupuju rád kvadrony a cokoliv od Hornetu.